Nazdar lidi, tady Ardif a tady tím videem bych se chtěl na tenhle týden rozloučit do soboty plus minus, takže nenahodíme teď žádný video a nahrajeme další nejspíš až v neděli, protože kluci jeli pryč, já jdu taky pryč a malce bude flákat. Takže tady se loučím na tenhle týden, takže se mějte a čus.